Bělá Podbezdězem je nejen místem s řadou historických památek a bohatou historií, ale také současné město, kde se žije, pracuje a bydlí. A to přináší řadu problémů i jejich řešení, plánů i novinek, které pro všechny připravuje vedení města. V měsíčníku Minuty z Bělé je vaším průvodcem starosta města, inženýr Jaroslav Werner. Je polovina prázdnin a zase se setkáváme před školou v Tyršově ulici. Před školou, kterou naši předkové na konci 19. století vybudovali pro toto město, a já si myslím, že by byla škoda tuto budovu, nádhernou budovu, opustit. A my jsme se rozhodli, že o letošních prázdninách uděláme v této budově zásadní modernizaci všech prostor a součástí toho bude vybudování družinových prostor tak, aby pro odpolední aktivity se do této školy vešlo až 150 dětí v rámci družiny. A prostory uvnitř, jak vypadají teď a jak budou vypadat na konci prázdnin, respektive na začátku letošního školního roku, tak tímto stavem vás provede paní inženýrka Rilichová, která na správě majetku města měla tento velice důležitý projekt na starosti a myslím si, že odvedla velice dobrou práci. V současné chvíli probíhají stavební práce ve škole. Mezitím proběhlo výběrové řízení na dodávku vybavení do školní družiny, zázemí pro družinářky a do sborovny. Probíhalo výběrové řízení formou jednacího řízení s uveřejněním, kdy město obdrželo 5 nabídek a návrhů. Ty jsme zhodnotili, všechny jsme připomínkovali, a z výběrového řízení potom vzešel vítězný návrh společnosti Viva School. Ten bych vám blíže představila. Veškeré učebny jsou na první pohled si podobné, ale každá učebna je originální. Prostor je navržen tak, aby děti mohly po učebnách putovat a prostor jim nezavšednil. Učebny jsou rozlišeny barevně, tak aby se děti lépe orientovaly. První učebnou, kterou si představíme, je fuchsiová, je koncipována jako hudební učebna. Nachází se v přízemí směrem do Tyršovy ulice. V učebně se nachází klavír a skříň pro hudební nástroje, bude moct být prvním stupněm využívaná na hudební výuku. Zároveň bude využívána jako ranní družina. Všechny učebny jsou koncipovány tak, aby tam bylo pevně 20 až 24 míst sezení a zbytek místa k sezení je variabilně. V této učebně jsou stoly kruhové, které se skládají z 6 dílců, které se nechají variabilně přeskládat. Je tady mobilní kuchyňka, čtenářský koutek a další doplňky. Další učebna je oranžová s velkou kuchyňkou. Tato učebna se také nachází v přízemí, obsahuje velký kuchyňský kout s otevírací troubou, myčkou na nádobí, dřezem a imitací varné desky. Je zde také didaktický domeček pro děti, čelouněná stěna s polstrovaným sezením a prostorné herní patro, které je v oddělené části, které se nechá uzavřít posuvnými dveřmi. Další učebna je v druhém nadzemním podlaží, jedná se o modrou učebnu s dílničkou. Hlavním prvkem je velký dílenský koutek, který obsahuje montážní otvory, prostor pro uložení nářadí a součástí je i dodávka nářadí a stavebnice skládající se z matek, šrubů a destiček, kterými si děti můžou hrát. Mimo to obsahuje herní patro, doplněné této části s kluzavkou a stejně jako učebna předchozí oranžová se nechá rozdělit na dvě části posuvnými dveřmi a vytvořit tak klidný prostor pro odpočinek, případně zákulisí pro divadlo. Teď jsme se dostali do zelené učebny vědecko-technické. Ta se nachází také v druhém nadzemním podlaží a jak napovídá název, obsahuje vědecko-technický koutek, jehož součástí je opět vybavení, jako je detektor kovu, magnetické podkovy, malá laboratoř, odměrné válce a další. Stoly jsou zde opět variabilní, nechají se rozložit do různých tvarů.
Navíc obsahuje stěnu s čelouněnou stavebnicí z polyuretanové pěny, které se nechá vyjmout 7 dílů k sezení a ke stavění. Všechny učebny obsahují také skříně na aktovky s roletou. Poslední učebnou je žlutá, variabilní učebna. Tato učebna bude sloužit buď jako kmenová třída, nebo v případě potřeby zvýšení kapacity družiny jako 5. družinová učebna. Obdobným způsobem by mohly být v budoucnu vybaveny i ostatní kmenové třídy. Učebna je vybavena novou katedrou, kryty radiátorů a nábytkovou sestavou v zadní části. Mimo úložného prostoru je zde i stěna se sezením. V zadní části učebny je koberec sloužící pro hry o přestávkách, případně pro interaktivní výuku. V druhém nadzemním podlaží se nachází zborovna, která bude také kompletně nově vybavená. Bude tady velký jednací stůl pro porady pedagogického sboru. Zároveň tady bude stůl pro počítač a protiskárnu a kuchyňský koutek. V přízemí se bude nacházet zázemí pro vychovatelky. Budou tam dvě oddělené místnosti, z nich jedna bude sloužit jako kancelář vedoucí vychovatelky, kde bude pracovní stůl, tiskárna a zázemí pro přijímání rodičů. Druhá místnost bude sloužit jako denní místnost pro družinu. Budou zde šatní skřínky, kuchyňský kout a zázemí, kde si mohou ve svém volném čase odpočinout.